Běhání je celosvětový fenomén. Pro amatéry v posledních letech vzniká celá řada seriálů. Pevné místo v českém kalendáři má i T-Mobile olympijský běh, který se uskuteční 24. června. Zapojit se mohou i děti, kterých v České republice pravidelně sportuje ani ne třetina. Myslím si, že pokud jdou rodiče těm dětem příkladem, že to jde samozřejmě líp a děti chtějí sportovat. Prošel bych všestrannost pohybu, třeba v Sokole, a různorodost formou sportovních her. Menší děti, které už umí jezdit na kole, mohou dělat cyklodoprovod rodičům. Ideální plán na společný výlet. Hledáte-li novou běžeckou trasu s vyžitím i pro děti, pátrejte po takovém místě, v jehož blízkosti je hřiště nebo prolézačky. Závody si samozřejmě vybírám i podle toho, aby tam byl program pro děti. Někdy se přihlásíme i na závody, kde běhají i děti s rodičema. T-Mobile olympijský běh počítá i s podporou dětí, jimž ve sportování brání nedostatek peněz. Dobrovolné startovné totiž putuje na konto České olympijské nadace. Děkujeme, že s námi pomáháte mladým sportovcům. 24.6. všichni na T-Mobile olympijském běhu. Čau.